Sambolí 98 vás vítá u dalšího partu na hru Far Night Indigo Prophecy. Myslím, že minule jsem celý název neřekl, tak ho víte až teď. Každopádně v nás bude jenom Far Night, ať název nezabírá celou obrazovku a ať ho hlavně vidíte v celku. Relativně v celku. Dnes opět hrajeme za Lukase, jako minule jenom vás seznámím s příběhem. Kdo minulý díl neviděl, rozhodně se koukněte, protáhlo se nám to skoro na 40 minut. Tak dneska se to pokusím udělat kratší. Já jsem do toho byl minule tak zažraný, že jsem prostě musel hrát tak dlouho, to bylo napínavý. Hrajeme za hlavního hrdinu, který se jmenuje Lukas na C, nebo na K. Kane. Jo, Lukas Kane. A ten je v depresi, protože zabil chlapa, ale při tom, co zabil chlapa, nebyl vůbec přivědomý, byl něčím posedlej. Dokonce si myslel, že se mu to zdálo, dokud se tady neprobudil a nenašel ty skvrny od krve a svoje podřezané ruce. Já se jdu ještě podívat k té posteli. Každopádně teď bude dělat, že se nic nestalo a půjdem do práce. Moment, tady můžem dělat víc věcí. Co to máš za knihu? Thus spoke Zarathustra by Nietzsche. I've read it so many times, I know half of it by heart. Ale to šprach Zarathustra, aha, Nietzsche. Tahle hra je německá, abyste se nedivili, jo? Proto toto je německy. Že bych se ošetřil nějak? Notice reads, don't take with alcohol. Snad jasný. A co pak tu máš za hudbu? Hele, a má se líp, hned se má líp. Hned se začíná narovnávat. Chuj, to z něho blbě. A hudbu? Hudbu. V noci bylo minus 10, pokud se dobře pamatuju, a to je i teď. Protože když jsem si to nahrál, tak se mi tam objevil Lukasův byt, nějaký datum, myslím, že leden, nebo co. A minus 10 stupňů. Počítač. Cože? Svatební fotka, nebo co? My parents, Marcus and me, before the accident. Jakou accident, jakou nehodou? Teď mu to zase zhoršilo náladu, jdem si zahrát Quake. Trojku, nebo Fahrenheit třeba, to je skvělá hra. Snad je to zlepší náladu. A co mám dělat jako? Zpět exit je zpět, potvrdit je konec zprávy. Doručené, žádné nové zprávy. Forever home! Jak mám jít zpět? Exit. Backspace, aha. Žádné nové zprávy, tak tomu asi náladu moc nezlepšilo, co? Jdem se převlíc do novýho čistýho obleku, tomu určitě hned zlepší náladu, chudák je úplně vyřízený z toho. Oblek, fakt že oblek! Fuck je, jo nahoru. My wrists are still bloody. Gotta do something about that. A co? Nemáš koupelnu, kámo? Nemáš tady něco? Utíkej. Ne něco v truhle? Jo, tady mu byt pokračuje! Aha! Tak to jo, telefon. Kde je? Tady? Někde? Tady. Kdo pak to může volat, pro boha? Hello? Lukas, it's good to hear from you. I thought I called to find out if maybe you wanted to go to mom and dad's tomb together. And to be honest, I thought it might be a good excuse to get back in touch with you. I need to see you, Marcus. I'm in big trouble. What are you talking about, Lukas? What happened? I can't really talk about it on the telephone. It's serious, Marcus. I'll meet you in half an hour at the park. See you there. Teď máš jít do práce. Markus, to je asi náš bratr. Jo, ale vylepšuje se mu nálada.
yesterday at 7:30 p.m. Lucas, it's Tiffany. I thought maybe... New York police, please open the door. Pro boha živýho, připrav se. Co jsem měl dělat? Vždyť jsem to udělal, to co po mně chtěli, co je tam? To je moje košile. A co ta policie? Ta policie je jako u mě, nebo co je tady? To mám uklidit jako? Nebo? Mám. S tím něco musím udělat, vyprat. Jo, fakt že vyprat. Koupelna budou asi tady ty dveře. Díky bohu, že mu ten byt pokračuje, to by bylo docela chudá, kdyby ne. Jo, tady je koupelna. A tady je pračka. Hele, už si zvykám na to ovládání, super. To musíte totiž držet myš a hejbat s ní a on se tak, jak hejbáte, otáčí. Mám jí zapnout tu pračku třeba nebo něco? Ne, tak ne no. Já se jdu umejt. Úplně čekám nějakou lekačku zase v tom v zrcadle, jak to bývá u her. Tak se na sebe podívej. Koukni se na sebe! Koukni se na sebe! Bylo všechno. Tak jo. A co tady? Co tady? Tady určitě budou nějaký obvazy v té skřínce, že? No jistě, jistě. Nebo to je toaleťák. No, přišli jsme na to. Já jsem tam vzadu v bytě viděl kytaru, tak doufám, že si na ní můžem zaválet. Zahrajem si třeba nevím co. Land of Confusion. Jo, jsi strašně nenápadnej. Celý ruce obvázaný toaleťákem, čeče. Ty se zalek. Vidíte, já jsem to říkal. To byl ten chlap. Na konci minulýho dílu bylo vidět, jak se ten chlap probral, nebo co? Uděláme naši klasiku, jak jsme to dělali minulé celý díl. Co měl udělat, než jsem si vzal ty obvazy? Tak jdem. Pane bože. Začíná... Teď mi až běhá mraz po... New York police. Please open the door. Please, they know. They've come to arrest me. Já se rychle musím převlíct. Police. Mám ještě dost času, mám dost času. Převlíct, oblíct, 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 oblíct. Find any evidence linking me to last night. I've got a couple seconds to hide everything before I get the door. Rychle, oblíct, oblíct. Oblíct, tohle musím zvládnout. Utečem, utečem. Teď se si křupnou prsty. Vypadáš jak Max Payne teďka. On si vzal plášť. Jdu oknem, jdu oknem. Ne, nechci zavřít okno, já chci jít oknem. Tak na tu kytaru si asi teďka nezaválíme, protože teď je to napínavý. Díky bohu, že mám lehkou obtížnost, už bych asi byl v řiti. Jak utéct, jak utéct, jak utéct. Jo, balkon, balkon. Kytara, kytara, já chci kytaru, kytaru. Z toho stejně nemůžu nic dělat. Nebo možná až teď s ní nemůžu nic dělat. Havran! Co tu děláš? This is your last warning. Open the door now or I knock it down. Já jsem něco našel. Každopádně to nic nemění na tom, že se odsud nedostanu. Jo, tady můžu vyskočit asi. Ne, to zas jdu dovnitř. Co mám dělat? Co mám dělat? Já nevím. Jo, tady další okno. A to já ho zavřu. Don't move. And that's how my story ends. The neighbors... Bože můj!
Police, open up. Just a minute, I'm coming. Možná mám fakt. Seconds to hide everything before I get the door. Jo, já nemám utéct, já mám ještě něco schovat. Aha. Tak jo. Co mám schovat? To prostěradlo. Jo. Já jsem vůl. Za to se vám omlouvám. Co tady s tou truhlou? Ne, já jdu dveřmi. Teď asi bych měl ještě najít tu košili, každopádně tu už jsem zvládl nějak. Ještě do tu proběhnu rychle. Já mu jdu otevřít. Taková obří hlava. Otevřu. Klidu. Dobrý den. Just a second, I'm looking for the keys. Pane bože, klíče. Ještě musím mít klíče. Kde? Klíč, tady byl, tady je, dělej. Klíč. Kde mám ho, ty krypale? Dělej. Ne! Don't move. No, dobrý den, pane policajt. This is your last... Ani si ho nesmí doříct. I'm sorry to make you wait like that. I was in the shower. Are you Lucas Kane? Yes. Mr. Kane, the neighbors heard yelling from your apartment. Is there a problem? Oh yeah, that was me. I cut myself on some broken glass and I freaked out a little. Fortunately, it wasn't a really big deal. Would it be all right if I took a little look around your apartment? Těžko si vybrat. Ale tak dáme, že jo, ať má v nás důvěru. Whatever, go ahead. What happened to your wrist, sir? I told you I had a stupid accident with some broken glass. Holy cow. When you cut yourself, you go all the way, don't you? Svatá krávo. Yes. Thank you for your cooperation. Sorry to have bothered you, sir. You know how it is. With everything that's been going on, we prefer to be careful. I understand. Go on, Mr. Kane. Teď jsem ulevil Lukasovi určitě hodně. Každopádně už je celkem v pohodě. Tak já se tady ještě porozhlídnu po bytě, teď se nám to uložilo, výborně. A, TV, ty tady máš nějaký alkohol na stole. Co pak dáváš televizi? The body of a man was discovered in the restroom of an East End restaurant. The victim was stabbed several times with a steak knife. While just yards away, other customers were calmly eating their meals. Investigators are already on the trail of a suspect who fled the scene just before the body was discovered. Police have no other comment for the time being, but stay tuned for updates into... Pane bože, tomu zhorší náladu. Dopadně už se mu asi vybavuje všechno, co se děje. Several times with a statement. Still,
Já to věděl. Bože, tak si jdem vzít oblek. Nahoď oblek, hned ti bude líp, kámo. Ale nejdřív bych si asi dal něco k jídlu. Jako snídani. Co tu máš? Mlíko! Dám si. Výborně. Tahle hra je boží, tahle hra je boží! Tahle hra je boží. Úplně jsem se do ní zamiloval. To mu zlepšilo náladu, že se napil mlíka, no výborně. Co je tady? Duck soup. Polívka. Zvláštní. Hranatý plechovky. Zajímavý. Co, že bych se napil vody? Napij se vody. Teda, ty tady máš bordelu. Špinavýho nádobí. Hranatá sklenička. A další to. Karta! Další nějaká bonusová karta. Co pak se to tady sbírá, panečku? To je zajímavý, se mi líbí. Co to tady je? Aha, chlastík, který má pod pultem, pěkně. Podpultový zboží. Jen si dej, to ti zlepší náladu. Story. I mixed alcohol and medication and I lost consciousness. Suicide or accident was the difference. I'll never know what happened to me in that diner on the cold winter. Zapomněl jsem na ty léky úplně. Vidíte, taký schválnosti. Dobrý. Tak na televizi se dívat nebudu, aby mu to nezhoršilo náladu. Jo, aha, to jsou venkovní dveře, já jsem chtěl do ložnice, nahodit oblek konečně. Se tady zdržuju se vším. No tak to bylo zajímavý. Dobrý bylo, jak se zahlazovaly stopy, tahle hra je čím dál lepší, takže jo. To už minule mě bavila, už se zase těším na Karlu, to je. Za prvý je to kočka, za druhý je taková sympatická, má i pěkný hlas. Dobře se za ní hraje. Já to zavírat nebudu, nechám to otevřený. A nebo já to zavřu, nebudu bordelář. Když už mám bordel ve dřezu, tak se nebudu bordel dělat i tady. A hurá ven, jdeme za Markusem. Navštívit našeho nejspíš bratra. Kouknu se, jestli tam někdo na mě nečeká. Třeba Havran. Ne, nikdo? Otoč se. Noviny! Aha, mě tady postrčili noviny, já si říkal, co to tam leželo předtím. Předtím se tam koukal, ale to zrovna... Massacre in East End restaurant. An especially horrible murder was committed last night in the restroom of a local restaurant. The killer is a man in his 30s of average height with brown hair. Kašlu na to. Já předtím jsem si to, těch novin všiml, když k nám šel ten Polda a nechtěl jsem... Se dívat jakože co to je, protože jsem spěchal. Navíc jsem nevěděl, že mám stopy tady zahlazovat. Cože? Teď si můžu vybrat, jestli chci hrát za Lukase nebo za Karlu. Jestli mám jít za Lukase do parku nebo za Karlou na policejní stanici. Já půjdu s Lukasem do parku, to bude zajímavější. Proč nemůžu jít s Karlou do parku? When Marcus and I were kids, we were inseparable. He's the one who took care of me after our parents died. We kind of grew apart after he became a priest. To není bratr. But he's still the only person I really trust. The only one who might believe that I had nothing to do with all this mess. Tože to není bratr, je to náš nejlepší kamarád. Když rodiče umřeli při nehodě, nebo co, tak s náma držel, jakoby. To je on! Na za děcka, zabiju vás. Ach jo, tak nic. I'm happy to see you. I missed you. It's been a while. 2 years. So tell me what's happened, Lucas. I've killed a man, Marcus.
It happened at a restaurant last night. It's like I was possessed in a sort of trance, like I was a puppet on a string. I saw what I was doing, but I was powerless to stop it. My God. I can't believe this, Lucas. Tell me that it wasn't you. You're not capable of something like that. You went to this restaurant alone? Yeah. Tiffany and I, we broke up about a month ago. I try to get out of the apartment as much as possible. It's just so empty there without her, you know. And there's this, too. You cut your wrists? Before the murder, I carved these symbols on my arms with a knife. I don't know if they mean anything. Had you been drinking or taking drugs? You know that I don't do that, Marcus. My to tady střídáme, že hrajeme za Markuse i za toho. Za toho našeho, jak se zase jmenuje. Lukas, Markus Lukas, to jsou taky podobný jména, proč mi dávají taky podobný jména? Who else have you told all of this to? No one. You're the only person that I can trust. There's something else you need to know. I know this sounds crazy, but after the murder, I had these premonitions, like I was seeing things that hadn't happened yet. While I was doing this horrible thing, I saw something, or rather someone. Was somebody else there with you? No, it was like a sort of vision. I saw a man in the middle of hundreds of candles, and there was this little girl. What happened to me, Marcus? What am I supposed to do now? You know me better than anyone, Marcus. Help me. Listen, Lucas, I'm a bit lost here. This whole story is just so bizarre. It might be better. Maybe you should go and tell your story to the police, Lucas. Turn yourself in before they find you. To jsem nechtěl, spíš jsem měl se hodit marot. Vidíte, že fakt ovládám občas i dialogy Markuse, i dialogy Lukase, to je zajímavý. Ale nepředpokládám, že za našeho kněze Markuse budu někdy hrát. Do you really think the police are gonna believe a story like that? They'll throw me in prison for the rest of my life, and I'll never find out what really happened. I am a priest, Lucas. The fact that you have taken a life is a very serious matter. I told you that it wasn't me, Marcus. All these years and nothing's changed. You still never listen to me. Lucas, don't ask me to make a choice between my faith and my brother. No tak je to, bratr. Kurňa, ty mi to tady motaj. Somebody used me to commit a crime, and I'm going to find out what happened and why, whatever the cost. I'm sorry, Marcus. I shouldn't have come to see you. Here. You need this more than I do. Marcus, you know that I don't believe in all that. Já se ho vemu. Thanks. Co to je za body tohle? To je tak zamotaná hra. Chápu, proč to nikdo neletsplayuje tohle. Ale bají mě to. Ježišmarja, zase ty. Co tu děláš? Jsi jak otravná Uršula, to je taky všude v Harry Potterovi. That kid. He's gonna slip on the ice. I've gotta stop him. The cop in the restaurant. If I don't do something, the child will die. If I do something, the cop will recognize me. What am I gonna do? Skočil jsem do vody. Radši zachráním to dítě. Protože je možnost, že ty policajti mě nepoznají. There he is. He's lost consciousness. Quick, I've gotta go back up before I run out of air. Musím rychle mačkat doleva a doprava, šipky. Šup, určitě asi slyšíte, že... Jak tady... Mačkám zuřivě.
Je tu! Výborně, zachránili jsme ho! A policajti tu nejsou nikde. Zvedni se! Se nemůžu zvednout. No, mám ho ještě oživit nějak? Jo, oživím. Co mám dělat? Poslechnu si. A teď jdeme dělat asi masáž srdce, ty vado! Na tři mám mačkat. Jo! Patrol 324. Kid just fell into the water. Send an ambulance right away. Man, what courage. The kid would have died. That guy's a hero. He dove into freezing water to save the kid. The kid never would have made it out of there without him. The cop recognized me. We both knew it. It's hard to say why he didn't turn me in. Maybe he decided I was even. I had taken a life and given one back. Nothing really changed for me. I was still wanted for murder by the police. But when I left that park, I knew I could look myself in the mirror again without cringing. Já jsem věděl, že se stane přesně tohle, proto jsem to udělal. I've got this really bad habit for a cop. Teď už hrajeme zase za Karu na policejní stanici. Každopádně tady bych to asi už dneska ukončil, byl to trošku kratší díl než minule, nejspíš sestříhám ty faily ze začátku. Udělal jsem asi 5 pokusů, než jsem přišel na to, co udělat, aby mě ten policajt nechytil. Každopádně to bylo zajímavý. Nechci říct, že jsem věděl úplně přesně, co se stane, ale myslel jsem si, že se stane něco takového, že když to dítě zachráním, tak ten policajt se nade mnou smiluje. To by bylo všechno. Řekněte mi, kdo to hrál, co by se stalo, kdybych to dítě nezachránil. Jasně, že by umřelo, ale že bych utekl poldům a co by tak říkal a takhle, to byste mi mohli prozradit, ale ideálně do soukromých zpráv, kdo to hrál. Ať to nespoilujete do komentářů ostatním, kdybyste to chtěli zahrát někdy a zkusit to sami. A já vám děkuju, že jste se dívali. Budu rád, když dáte like, jestli se vám video líbilo. Napíšete koment, jestli k němu máte co říct a jestli se tu poprvé, určitě dejte odběr. Ahoj!